Zdravím lidi, zdraví vás Groovy J u dalšího videjka, jak udělat LSD a jak si připravit tady na LSD vlastně tady nějaký provázek. To má určitě niť má každý doma. Vezmete si niť, dáte si ho trošku výš, jakože trošku výš, jakože, chápeš? A jednoduše to prostě nevadí. Jednoduše to budete takhle fajně překládat do té doby, než to nebude prostě tlusté. A až to bude tlusté, tak to ukousnete a uděláte si další. Ale to je jedině, když nemáte jak to udělat, jak já třeba, tak to můžete udělat takhle. Je to dobré, nezničíte tím kytku, je to v klidu, takže tak. Zdraví vás teda Groovy J. A dnes vám ukážu, jak udělat LSD. Co si připravit, jak si to připravit a tak dále. Už víte, že tady, když nemáte nic jiného, čím byste to mohli udělat, třeba nějakým zahradnickým drátem nebo tak, ale já moc nejsem úplně zastánce nějakých drátů, protože přece jenom je to vaše pěkná malinká holčička, nechcete si s ní nic udělat špatně. Víte, drát, nevím, no, takže já jsem použil tady nit, takhle už jsem vám ukázal, jak se to dělá. No, takže nit máme, je to měkké, je to fajné. Vezmete si potom nůžky a jak máte vlastně tady ty větve, a když se podíváte, tak vlastně jde vám větev z boku, tak si dáte z boku takhle nůžkama dírku, nebo něčím si uděláte dírku. Z toho otočíte, nebo klidně můžete si ty dírky udělat tak, jakože několik vedle sebe si jich můžete udělat, to už je na vás. Takže tak, no. Tak, vezmete nit teda, nebo nějaký kokot, co máte, čím to chcete dělat. A podíváte se krásně na tu kytičku vaši. A tak třeba tady toto, jo, větvička, fajná. Pardon, kameraman. A musíte, pardon, kameraman. No, prostě to vemte a dejte si na bok ty listky, které vám zavazí. Takhle, tak. Protáhněte to takhle nahoru, tady tím. Tak, krásně. Tak, vůbec se to nemusíte bát, ale zase opatrně, protože ono je to ojebný, je to ve vegetaci, víte jak, ale opatrně na to, jo. Opatrně. Tak. Teď to provlečete tu. Kurva. Tu dírkou fajnou, co jste si připravili. Všecko za patrností. Nic není jenom tak. Úplně jednoduše to můžete zlomit v také situaci. Tak. No. A můžete si tím aj pomoct prstem. Tak. Dáte si na bok fajně všechny ty lístky a všechno, co vám tam zavazí. Tak a pomaličku taháte dolů. Tak. Myslím, že v pohodě. Tak a teď to už musíte jenom fajně zavádat. A je to. Tak, no a takhle uděláte všechny větvičky. A ještě jsem zapomněl říct, že vlastně když dáte LSDčko a ještě předtím nemáte udělanou defoliačku nebo jenom málo, a když to děláte, tak jako když vám to třeba takhle, jak tady můžete vidět, tak tady se mi to dotýká substrátu. Mohl bych to dát do piče, ale ne, já to tam nechám. Protože chci to tam nechat. Ale dal jsem tady pár listků, jsem dal pryč. Ty, které
prostě mi vadily pod šňůrkama, které mi vadily, tak se dávají pryč většinou. No. Jako nemusíte dát pryč, ale dáte to pryč, protože když ten lístek jako je takhle pod tím, že? Takhle pod tím, akorát takhle přímo pod tím, tak ono tady brání tady tomu a vy to odtrhnete a vlastně ono se to, má lepší prostor se to rozrůst. Takže tak. Takže to je ještě, co bych dodal. A pokud to máte hodně buší, tak po LSTčku defoliačka. Tak a zde můžete vidět konečný výsledek, jak by to mělo vypadat. Ano, mohl jsem to LSTčko víc dát tady, třeba když se můžete podívat tady na to hnedka u sebe, mohl jsem to dát víc sem, ale tak jsem kokot. Co mám na to mám říct, jsem kokot. No, už jsem to udělal a už se mi to nechce dělat. To je finální produkt. Už se mi to nechce dělat znova. No, a tady jsem to mohl dát víc sem, ale tak čertober. Hlavně je, že to LSTčko máme udělané. A co bych ještě k tomu dodal, LSTčko by se mělo dělat jako já. Já bych to dělal tehdy, až když už tam jsou třeba takové větvičky. Ono to dělat při úplně malých oných zmrdech, tak mi přijde takové, že no na co prostě, k čemu. LSTčko je prostě ohýbání větví a jako když tam jdeš ohýbat nějaké malinké cancourky, tak jako jo, dobrý, ale ne, no jako za mě by se to mělo dělat třeba v takovém stadiu, kdy si to můžeš fajně ohnout, prostě víš, jak to světlo pěkně jde do prostředka a tak. No a vlastně tak to vlastně vypadá, no. Finální produkt, no. Teď vlastně co se stane? Dáte to pod světla, otevřete tím centrálu, že to se ještě víc nabuší. Tohle se tady na chviličku stopne, ale ono do pár dní to vyjede nahoru takhle fajně a bude to vypadat pěkně. Ale hlavně je to kvůli toho, že se otevře ta centrála a jde světlo doprostřed. Takže jak můžeme vidět, tady je hodně toho, že? A tady ne. Tak jsem to otevřel a teďka to bude mnohem lepší za pár dní. Za týden to bude úplně stejné, jak tady tohle. Uprostřed. Takže tak. Tak jo. Tak si mějte a holte skéra.